Je to rebel. Při zatýkání 3 vojáky těžce zranil, 2 zhmoždil a 1 zesměšnil. Prosím. Marek Veleský, policie České republiky, dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, mluvím s panem Baštou. Ano. Chtěl jsem se zeptat, pane Bašta, předpokládám, že vy jste majitelem Kawasaki ZX-10R titanové barvy. Ano. Kde máte momentálně váš motocykl? Mám ho na servisu. A proč se ptáte, jestli se můžu? No, můžete se zeptat, pane Bašta, protože my zrovna momentálně s kolegou jedeme k Jindřichovu a Hradci a váš motocykl je tam po havárii. Ježišmarja. Jako nevím zatím nějaký podrobnosti, každopádně jedeme tam. A chtěl jsem se právě zeptat, zda se jedná, protože jsem dostal informaci, jelikož váš motocykl je docela známý, že o co si budeme povídat, tak jsem dostal informaci, že to je motocykl váš, motocykl vlastní SPZ-ku. Takže by mě zajímalo, jak se tohle bude řešit a v jaký situaci momentálně se nacházíte, že ta motorka je v Jindřichově Hradci, že jo? Jo, aha. No a víte, co se stalo s tím člověkem, který na tom jel? To se neví, jelikož co mi volali kolegové z městské policie z Jindřichova Hradce, tak tam nikdo u toho nebyl. Motorka je napasovaná do stromu a zatím to vypadá, já jsem to osobně ještě neviděl, jenom mi to volali kolegové z městské policie. A motorka vypadá na těžkou havárii, ale každopádně člověk tam vůbec nebyl zachycen, takže opravdu nevím. No, to je dobrý, ale respektive to moc dobrý není, no. Akorát mě docela pobavil teda zvlášku, že moje motorka je známá, to je. Tak jako, pane Bašta, kde si myslíte, že jsem sehnal i vaše telefonní číslo, že jo, vaše videa to známe po celém internetu. Pražská kriminální policie má k dispozici váš telefon, takže a co si budeme nalhávat, já osobně sám jsem se pobavil nad vašema výstupama na TNCZ a podobně, jako, takže... Jo, dobře, no, tak dobře, tak to nebudeme radši ani řešit, no. No, to nebudeme řešit, ale jako opravdu tohle nevím momentálně, můžu vám, pokud budete chtít, tak vám můžu ještě zavolat, v jakém stavu se ta motorka nachází, nebo nějaký podrobnosti. Každopádně jsem se chtěl ujistit, jestli je to opravdu váš motocykl a jestli se nachází v oblasti Jindřichova Hradce, protože... No, jako teďkom teda opravdu určitě jako vážně, je to tak, že ta motorka je minimálně už asi měsíc a půl u mýho kamaráda na servisu v Jindřichově Hradci. Byla tam prostě na stříkání kapot, bylo to tam daný. Takže jste neprodával motorku, čistě jenom tam byla na servisu, takže pokud to dobře chápu, tak jedině, že se na tom vyboural nebo tu havárii zavinil člověk, který to měl k dispozici na servisu. Chápu to dobře? No pravděpodobně buď kupec, eventuálně, protože to bylo jakoby daný i na prodej. Ano. Takže buď to mohl být jedině kupec, anebo někdo z toho servisu, no. Tak já ale zavolám hned teďkom prostě někomu, komu jsem to tam svěřil a budu vědět jako víc, jo. Mhm. No, jako tam je ještě potom jedna možnost. To osobně si myslí teda kolegové z městské policie, že motocykl byl ukraden, jelikož je docela zajímavý, že člověk u toho žádnej nebyl, nebyla tam ani helma, žádný náznaky, prostě motocykl byl havarovaný na přední část do stromu, takže, ale nikdo tam nebyl nalezen, takže.
Jo. No tak jestli to bylo kradený, tak to se pozná podle klíčků, že jo, jestli bylo zapalování. Je tak, přesně tak. Jinak, pane Bašta, nikam nevolejte, tady grázl u telefonu. Ježíš, ty jsi hovado. Ty čuráku, vole, dostal jsi to. No to mám dost, ty vole. A my ale jako dobře ty jsi to držel dlouho, kamaráde, ty vole. Ty pičo, myslíš, že jsem se nedržel chuť začátku, já myslel, že chcípnu sníchy, ty pičo. Hlavně jak jsi mi to nebral, říkám, ty ta kurva, vole, určitě nebere, vole, telefony. Já spím, ty demente, vole, noční asi. Dobře ti tak se pořádně vyspí, vole, a ti večer Indián natrhne prdel na motokárách. Jinak ještě pro informaci si ten telefon nahrávám, tak vole, připravte ti to vlepím na net. Ale tak tím do večer. A počkej, a co, dorazíš teda, jo? No to víš, že dorazím, vole. No ne, protože máma říkal, že zas to, ty vole, že zas tak nemůžeš tak přece to nemůžu dělat jednoduchý, rozumíš, takže já to vždycky musím udělat tak složitý, jako že nemám auto a nemůžu ho sehnat páteč, ne, víš co. Takže... Ty seš normálně regulární dement, vole, staneš půl litrem do palice, vole, tak přijdeš. Ale vidíš, jak jsi najednou rád, že tu kávu máš. No ale hele, víš co, já bych byl rád, kdyby tu kávu někdo rozstřel, protože tím pádem bych hned dostal prachy, jo. Ty vole, a já proč ses u toho i tlemil, ty kundo, ty vole. No, vole, ono Bůh ví, jak by to bylo, kdyby ti fakt někdo čornul, vole, jestli by si nějaký prachy dostal, ty vole. No tak já jako od toho tam bych to dostal určitě, vej, tak jsem to svěřil, tak to prostě mají na to, jo, ty si hovat. Byl jsi úplně prdeli, hele, tak se z toho běž pěkně vyspinkat, Martin. No já vstávám už, když mě zbudil ty kokot. Tak si dej kapíčko, vole, a večer, hele. Večer, vole, dobrý, čau.